Tak, Fluffe, máme tady hru na tělo. Ale. Jelikož... Co pak to asi bude? Je to hra, podle který máš svoji přezdívku. Wormsy. Ale vy jste sehnali ty staré, krásné, kostičkaté Team 17 Wormsy? No, jsou Team 17, jsou kostičkaté, když to hodně přiblížíš, a jsou starý asi 2 roky. Ajajaj. Tohle trošku uhlazení. Já to asi nebudu umět hrát, ale tak jako zkusíme to. Čest samozřejmě budu hájit sebelépe. Jdeme na to. Takže vymyšlete si barvičky, jo? Co chcete být? Zelený, červený, modrý? Já chci zelený. Zelený, ty budeš? Já budu červená. Tak já jsem modrý. Uh-huh. Paráda. To máme skoro podle triček, až na to, že já nemám zelený tričko. Ale takže, je to takový zelený. Trošku zelený to je. Mod máme tady free for all, takže každý sám za sebe. Jestli se spiknete, je to na vás, ale nesmíte to dělat. A ty to nějak moc dobře umíš. Ne, já to hraju poprvé. Tady zelený hraje. A co mám dělat? No, hrát. Čím si vybírám zbraně? Myslím, že Bčkem vybíráš zbraně. Dobrý. Zvol něco. Dej baseballka. Tu je, ale tu můžeš až za 2 kola. Čím jsem bydlí? Xkem. Jsem modrej. Bum. Já jsem modrej. Prej, že mu to nepodal. Já jsem ještě neměl ani možnost se nějakým způsobem bránit. Ještě se ani nenadech. Bogey for the win. Už jedeme. Teďka hra někdo další. A je to, modrej už ztratil čtvrtinu týmu. Já tě pomstím. Prosím. To nebylo špatné. Já si myslím, že to bylo štěstí začátečníka. To bylo štěstí začátečníka. A Bčkem vybírám zbraně. Ano. Jo. Takhle se pohybuje na mapě. Tak, aha. A modrý je tam na konci. Ještě to můžeš zoomovat tady těma. Jak mě navádí, ne? Tak, protože my víme, to umí, my se musíme spolčit. Takhle, nespolčete se. Spolčit. Nebudete se polčit. Nedá se nic dělat. My budeme dělat šikanu moderátora tady. Nedá se nic dělat, musíme se polčit. Ty jsi taky jedno vyhrát, viď? Ano, a ještě mi poraď, co je na tebe nejúčinnější. Nebudu říkat nic, ale nechte, jestli se spolčíte, tak si raďte mezi sebou. Co třeba bazukou ho odprásknu. Ne, nepolčete se, proboha. Prostě. Bazuka je dobrá, ale musím, že pozadu vidíš ten vítr. Ale máš 13 sekund, tak se pokud je rozhodnout rychle. Na míř nahoru. Dej to asi mi, toho Jazz. Na míř nahoru. No, ano. A podrž to Xko. Pořádně a pust. Dobré. Ale to tak, já vůbec nechtěla za tomu život. My jsme se mírně přepočítali. Vy jste úžasný tým. To byla komunikační chyba. Ne, falírovalo tam to. Na myslím, to je v pořádku. To byl tak, kdy my jsme se jako ukázali, že tak úplně spolu nehrajeme. Ano. Abych neprskal celý den. Musí tam přijít ten faktor zrady. Já to vidím oko za oko, baby. Jestli budete skákat nahoru a dolů, tak to s tím nebudu hrát. Já nebudu skákat nahoru a dolů, já budu skákat jenom dolů. Jenom dolů. A dobrý den. A já si vím, kam míří, ale... Ajajaj. Oko za oko. Ajajaj. Smizný. A takhle vy se v replay chováte k hostům. Takhle vy se v replay chováte. Když si hosti začnou, tak asi musíme. My to máme jako hodný policajt, zlej policajt. Aha, no ale ty mě trefili zatím oba dva policajti. Tak je to zlej policajt a zlej policajt. Jestli si to jako uvědomuju, tak zatím teda jako, že mě dostali... Vlastně dostáváš jenom bídu od nás. A nakonec se ještě oni dva spolčili proti mě. Ano. A on mě pohladí určitě. Takhle se to zkaže, jo. Ne, ti se skáče, čím se střílí? Xkem. A to nedal... Budou dva? Nebudou dva. Tyjo, kdyby šli dva na tu minu? Já jsem chtěl dva. To by bylo taktix teda? Chtěl jsem dva. Ano. Bohužel, ukázalo se to jako liché. Tato strategie byla jako lichá. O co hrajem? Jo, já jsem tady někde. No, o co bychom si mohli zahrát? Kdo vyhraje, tak? Kdo prohraje, kdo vypadne první, musí říct oslavnou báseň na prvního. Ježíš, oslavnou... a to složíme jo, jako tady rychlou spolku, oslavnou báseň na to, kde je první. Tak to je úplně mimo moje parkety tohle. To nevadí, musíš aspoň drobnej, pozor, tady drobnej máš, rým to, tam hodit. Se střelíš ty nite toho, těch balónků. Jo, ať hrajem ne, to neprosím, sejmeš sama sebe. Jo? Počkej, tak co teďka? No, otoč se na druhou stranu. Ty chceš střílet toho Einsteina, co? A proč je střílet mě? Jo, takhle, já se můžu těm balónkům vyhnout. No, ano. A ještě takhle. Ty kráso, možná použij nějakou naváděnku, ale máš 10 sekund na to. Jak skočím? Ačkem. Ačkem. Ty zmáčkla X-ko? Ajajaj. Já jsem se snažil zabránit tomu celou dobu, aby ses nesejmula sama, ale evidentně i na tady ty věci snažil jsem krátkej. Ajajaj, takže kdo prohraje, říká oslavnou báseň. Já jsem zatím na tom nejhůř teďka. Tak já už začnu skládat hlavy. Já jsem nejhůř. Tak jo, já jsem se nepopálila úplně, tam to je jsou dobrý. Dva? Já možná docela chci se jmout tady ty dva, ale... Já si myslím, že docela nechceš. Jako... Já jsem nechystal. Chceš to moderovat sám zase, tady? Zase, holčiči. Chci být prý v tomhle týmu moderování sám. Já si myslím, že na recitaci je vhodnější. Ano, já se budu snažit mít hezký ženský předmět. Na recitaci já myslím, že než ty naše hrubší hlasy
Naprosto souhlasím. Pojďme zkusit rozsekat tamhle ty dva. Jestli teďka trefí, tak trénoval. Ale pozor. Jestli trefí, tak trénoval. To jsou granáty, jo? To jsou granáty, ty jako jdou fakt blbě. Jestli trefí, trénoval. Tak zkus granát. No nic. Tam jsem já. Ne. No! Máš jediný štěstí. Skoro. No! Když to mohlo být tak dobrý skill bylo shot. Bylo to krásný, kdyby to vyšlo. Co chybalo? Iba milimetríky, ale bylo jich velo. Ano. Ale těch 45 sekund je strašně málo, než se člověk tam zorientuje. Tak zase tam musíme... No musíš hnedka vědět, co děláš. No to já nevím, co dělám půlku života. Ale... No taky, Fluf se hnedka zorientoval. Úplně pohloupli. No můžeš dát nálety, nebo se teleportovat, nebo změnit Wormse. Čím... Jak se mění Worms? Dáš Bčko a tady máš tady to kolečko, takže to je měnění Wormsů. Jo, tak. Ale budeš mít pořád ten stejný čas, dej X. Let me jadem. A teďka znova X. To jsi mi teda poradil. Tak jsi to vypla. Počkat X-ko bylo, že se to zruší? No, tak ano, on ti dává rady, abys to pokazil, víš? Já jsem to nikdy nepoužíval. Čím se to může točit? Řekl bych, že Y-onem. Tak tady těma nahoře. Dobré. Honem, rychle. To se tam nevleze. No aspoň jsem demonstroval, jak se nemění Wormsy. To by byla pěkně hloupej tak. To byl pěkně hloupej tak. Nebyl, ale zároveň si to nepoškodil. Ani já jsem hrál pacifisticky. Ano, diplomaticky. Já jsem hrál pacifisticky. My jsme si kreslili do památničku. Nerozděluje, dej k sobě. Ideálně seber tu minu po cestě. Jak seber minu po cestě? Ne, dobře. Nesebírej minu po cestě. Takhle tak to... Já mu tak věřila. Ale já bych byl hrozný šmejt, kdybych tě nechal jít. Ty seš strašná potvora. Ne, hele, já jsem to odvolal. Odvolal kolegové, jsem to včas, nic se nestalo. To jsou kolegové, seber minu po cestě. To by to bude mě hrozný. Opravdu jsi to řekl. Taková potvora ten kluk. Ne? Proč jdeš po zeleným? Já jdu po modrý, no, já se snažím mířit nahoru. Ten je nejblíž, ale. Ale mě se líbíš ty tam nahoře. No to nesejmeš ani pomilé. No dostat ten ucestu pro to, trošku se to pode mnou zatřáslo. Ale mohlo to tu vyhrát, tenhle ten zelený má prach v oku kvůli tomu. Chudák. Hele, já jdu vyzkoušet taky to mění Wormsu, až zjistíme, jak se to dělá, jo? Jasně. Metoda pokus omyl. To bude hrozně dobrý nápad. Takže X. A nic? No tak moment. A co když to X-ko podržíš třeba? Ne. To se má zmášnout to X-ko předtím, než se pohneš určitě. Já jsem to říkal správně. Ne, nefunguje to. Je to pokažený. Je to rozbitý. Já tomu nerozumím. Je to pokažený. Produkce nám dala hru, kde se nemění Wormsy. Ano. Musíme se s tím poručit. To je jako v životě. Nikdy je máš to situaci, tak, která nikdy nám musí poradit. Já jsem dřevo. Teďka chvilku ukázal, jakože to neumí. Jakože to neumí. Tak. Tak, jak jsme na tom. Bogi má výbornou pozici teďka, ale Bogi má úžasnou pozici. Tak ji dostatečně využij, ale... Bogi má dokonalou pozici a Bogi udělá speciální tah. Já bych vzal speciálním tahem tady ten balíček, třeba v něm máš nějaký banán. Nechci. Ale nepotřebuje balíčky, on ví, co dělá přece. Tak. Já se barikáduji. Mohl jsi to zvětšit, když to otočíš přece. Já vím, ale já jsem vám chtěl dát aspoň nějakou šanci. Nechápu. Jo, já jsem chtěl, aby to bylo zajímavější. Tak. Tak, tady lékárnička. To není pro nás, to je tam pro modrý. No. Granát. Granátek by to dolu chtělo. Na Newtona. Ale že bych tam do ale Newton se má... Ať pozná tři zákony, které tak prosazuje. Seber to minu po cestě, ano. Ne. Nebouchej. Tak. Počkej, ono už mi to asi zruší. A já myslím, že když ji uteču, tak mi to netrefí. Musíš utéct dost daleko. Ano. Ty ses nechala vlákat. Ten Newton má moc hezký oči. Vezme za zdraví, vezme si aj tady svačinu. Vzal si aj svačinu. Ten plamen mi tam svačina. To byla schránka na svačinu. Hele, ale ty nejsi zabarikádovaný z druhé strany. Nejsem zabarikádovaný z druhé strany. Ale dobrý den. Počítaš, jako řízený. Já jsem myslel, že konvenčně jsou zakázaný, že řízenýma. My opravdu na sebe budeme řízenýma. Fajn, dobře. Granáti. Já bych to vyřešila pomocí mečů a seker. Pomocí ne. Ne, jako... Vyřešíme to pomocí. Doufám, že se nikdo nepomůže. Jako já si osobně myslím, že jako řízené rakety dovolila bych tě odsoudil pohledem. Do prčice, já jsem dřevo. No. Výborná práce. Tohle bude ale dlouhá hra.
Já si myslím, já že nevím. To nedohrajem, pánové. Jako ještě delší by bylo, kdyby nám vybrali Monopoly, podle mě, ale jinak už si neumím představit. Dostihy a sásky by možná trvalo. Já jsem dostihy a sásky, mě ještě teďka moje žena dluží nějaký prachy. Dostihy a sásek. Já hraju hrozně agresivním způsobem dostihy a sásky. Jak se to projevuje? Koupíš prostě všecko? Já prodám celou svoji stáj, abych mohl pak vsadit na ty koně třeba 60 tisíc, ona musela platit desetinásobek. Aha. A ona tam tolik peněz ani nenatiskli v té hře. Ty vole. Jsi zlomil systém hry? Já jsem to, úplně jsem to pokazil. Zautoč tady na ty. Zautočím. Jo! Bčko. Jak má radost. Bčko. Ale ty nemáš ale svatý granát, tak kdybys dal tady tu naváděnku. Je ovečky, ale vlastně ještě jak jsou tady. Jak se s tím pracuje? Myslím si, že Xkem to zahodíš a Xkem to odpálíš. Tak běž, ovečko, běž. A má tak nějak sama skáče. No, tak. Xkem ji odpal. A teď. Co to je za ovečku? Aha, ty jsi zvolil, tuhle ovečku. Co to je za ovečku? Oni jsou dva druhy oveček. V dnešních nových Wormsech je ovečka, která má rou... Tohle bylo teda, tohle bylo epické zklamání. Tohle bylo epické zklamání. Celou dobu čekal, jak ty dva Wormsy se mizej. Tohle bylo epické zklamání, já na protest rozdělám ovladač. Ne! Ježiš, my to chcem dohrát. Já jsem se rozhodl, že na protest rozdělám ovladač. Dobře, tak ne. Ach bože. A co já teď tady já jsem budu vymýšlet? No pravděpodobně ti donutí, aby si vzal nějakého netopíra, který pak bude dělat omalovánky, nebo něco takového, protože mě řekl, dám si ovečku a, já to zkusím a ona vystřelovala lano. Já jsem si nevšiml, jakou jsi zvolil. Tam jsou dvě. A tož skoro. Tož skoro. Ale už to bylo blízko dostatečně. Já zeprl mi čtyři. A mně se líbí, že se ten vodusík jmenuje jazzové ručičky. On je jazzové ručičky. Takže to trošku urychlit. Takže se všichni odpálíme. Ne. Já jdu prostě nekompromisně odpálit tamhle toho. Normálně skočil dozadu, viděl jsi to? Tak byl krásný backflip. Ten backflip, tyjo, chodil jsem na workshopy, ne? Parkourový moje. To je pravda. Ten agilní. Jo pozor. Pojď na to. Jo pozor. Mě nutí ovečku a tady dělá toto. To je cirkusák. No vážně. To tam je mina? Uprčic. Ještě no tak, bude... ale tohle... To... Jo, ne, my už víme, že když budeš hrát ty, tak ti bude zpívat Pučíka. Pučík je takový to tap tap tarararara, tap tarara, tap tap tarara, tap tarara, tap tarara, tap tarara. Jo, to ti budem zpívat, když budeš hrát ty. On se jenom předvádí, že? Zatím se jenom předvádí. Co jsem udělal? Co jsem udělal, že jsem tam žest to bylo za předvádí? Jestli chceš, můžu říct, co jsi udělal? Vůbec nic. Ale... No právě, já se tady moc nepředvádím. Ne je teleport. Ale skutečně toto. Teleport, toto je teleport. Toto je teleport, tak to je i nahoře potvrzeno. A můžu dát sem? Můžeš, no, chceš jít ke mně? Jo. Proč? Ale potom nemůžeš hrát, víš to? Můžu hrát. Nemůžeš. Můžu hrát. Nemůžeš. Můžu hrát. Můžu hrát. Cože? Ano. Ne, nemůžeš. Tak ne. Já jsem udělal strategickou chybu. Já jsem udělal velmi strategickou chybu. Ale... Pomalu se rozloučíme s tím zeleným vormíkem. Protože já hodím do vody. Já až budu hrát za tady toho, tak ho udělám. Haja! A poletí. A on se tam nedostane přes ty balonky, jo? Nemůžeme no, udělat musíš nějakou využít ty domluvu třeba. A nebo je tady jetpack. Nemůžeme udělat nějakou domluvu, že mě nehodíš já. Do vody. No počkej, tak... já to zkusím to bych ale chtěl nějaký... To bych chtěl nějaký obrázek. Já, obrázek to je v pořádku. Můžeme se domluvit o obrázku, ale všimně si... Jestli budu ochutnám rozkoše vln, tak... A tohle bylo velmi strategické. Ajajaj. Protože to půjde na moje kerůčka. To tvůj. Já jsem si říkal jako dobrý aim a potom aha. Ajajaj. To byl vítr. Oni mají stejnou čepici a barvu. Stalo se. Hele, jestli se bude ubírat po jednom i vlastním, tak to fakt bude na dlouho. Jo, to tady budeme do zítra. Hele, já vám ukážu další věc, co tady je. Ukážeš nám další věc, co nefunguje, jako ta ovečka. Tu je jetpack, jo? Aha. Jak jetpack? Tak jetpack. A je. A víš co, hele, ať to nikam odsypá. Tady máš dynamit. Na album. Ať to odsypá. Až odletí jetpackem pryč. Ano. A vezmu životy po cestě. Až jsi vzal životy. Kouk si na něho. Promiň, nemůžeme to dělat hostovi, tak jsem šel na tebe. Normálně to udělal kolega. Au, tohle si budu pamatovat. Normálně to vlastní udělal. Vlastní kolega mě zradil. Normálně to udělal. Podívej, a takovýhle mi tady mám FC. Jo, ale no jasně, že jo. Mě je to horší proti hostu, tak jsem si říkal, jako, že kolega to pochopí, ne? To pak vyželíš něče. To je vynikající. Já teď chci, abyste viděli ekvivalent hole in one. Hole in one. Jo. A jaká to bude okay. Hole? Tady jich je trošku víc. Ne, až ty za 150.
Jít na tam, máš... takhle vysoký cíl máš. Jo. Počkej, on to trefí, ale. No, ale... strašně krátko bylo... Tím to načasuješ. Děkuju, že nyní to vím, rozdělám ovlač po druhé, ne, dobře. Už to nechcem vidět vůbec. Na to, že máš teda z těch Wormsů přes dívku, jo, tak jako škoda, úplně... Jo, škoda, že se nemenuju Duke Nukem. Karucinál. Pánové. Ostuda. Já bych to viděla na granátek, krásně mířen mezi vás. Yes, ale tenhle by mohl být hodně hezký. Dobře, se, ho načasuji. My se o něho podělíme. Ne, jako... My si o něho podělíme, hoď ho mezi nás. Dej si víc, hele. Ale. Já to zvládnu. Ale. Tak, konečně se něco i trefila. Sice pro mě, ale to stálo za to. Prej, opoz ho kolenu, ten možná chcípne. Stálo to za to. Ty zase čtyři životy. Doufám, že hraje, pojď, já mu něco udělám. Ne. Jo, já mu něco udělám. Tento hra. A, bude obrázek. A je. Bude obrázek. Nebavím se. Já se spokojím s hrníčkem, ten jich možná radši. Hubky, šupky do vody. Hubky, šupky do vody, už tam letím. Pojď. Se koupat. Už jdu. Jo? Jo, hubky, šupky do vody. Já. Ale já fakt chci rozkošem, ten... Rozkošem, rozkošem. Já fakt chci, dobře. Ty vypadáš hrozně žízivně. Žíznivě. Já jdu do vody. Ano, to jdeš. Třeba ho nás hodím... Normálně jsem baseballkou, sleduj. Ještě si to vychutná. Mňam. Ani jsem nebyl vidět. Právě jsem potopil svůj obrázek, ale stálo to za to. A šel. Já ti něco nakreslím, bude to vypadat podstatně hůř, aby ti to nebylo líp. A šel. Pojď. Naš máme revenge, máme revenge. Krásný, máme ale revenge. To tady máš, ale sejmeš dva, sejmeš dva. Já vím, že tam mám dva, a to jsou ty priority. Ne. Já vím, že bych mohl, chci, abys to věděla. Chci, abys to věděla. Já tohle si zapamatuju. Jo, chci, abys to věděla. Máme tady něco hezkého, nějakého. Ale víš, co je na tom nejhorší? Potom je musím vyklepnout já a já budu zase špatný. Jo, budeš? Ano. Ano. Ty jsi zvolil svoji úlohu. To je? Já potřebuji to tady odsejpalo, musím ti koutopit. A když ano, vidím a dva naraz. Zmačkní ne, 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 to je tvoje. To dobře, je tvoje. Já se vychutnám. Já bych se strašně bála. Come on, then. Tak a užij si to. Můžu to zmáčknout já? Ne. Nádhera. Ale máš ještě druhý? Já vím, mám ještě jednu a ta bude oslavná. A ta je oslavná, sleduj. Počkej, já jsem se to skočil do té jamy. Tam budu lepší cíl. Nevadí, ale oslavnou stejně vystřelím. A je to. Bravo. Pojď. Krásná práce. Děkuji vám. Zvládli jsme to. Ničeho nelituju. Ničeho nelituju. Jo, my se líbí, že ještě zasalutovalo toho prostě. A kde je? Ale on je až tamhle. Tak on je úplně v čudu. Daj to, abych trefoval. Ale já mám takovej nápad, bunkr. Víš? Já mám takovej nápad. Nebo tady, tady u toho hřícího sudu, jako nechci ti radit. Já mám takovej skvělej nápad. Ty chceš taky do vody, viď? A ty pak budeš hrát, viď? No určitě budu hrát dřív jak ty. No tak to ne, tak to už se mi nelíbí. To už tam jeden takhle to zkusil teleport. Jeden to tam takhle zkusil. Jeden to takhle zkusil. A co kdybych zkusila tu mířenou střelu, co? No jasně, na míru, označ. Ne nahoru, tady. Dobře, tak tady to, tady to ne, to netrefíš. Já, to netrefíš, ona se neumí vyhýbat. Oh. Tady toho označ, tady to blbouná, on má spoustu životů. Jo. No, to, teďka X-kem. Myslím na tom nejhorší, že mu to ani nevadí. On má tolik a teďka, životu, pozor, pozor, otoč se nahoru. Quick, no a teďka to podrž. Teďka to podrž a bum. No, možná to ne, tak ani nevadí. Když já chci, aby jsme byli ještě kolegové nějakou dobu. Ona by mě jinak jako... On si to žehlí. Normálně, mám to nevadí. Šikovnej, děkuju. Doufám, že to aspoň přežil. Skvěle si mě navedl ke smrti. 66. Nebo já si vezmu další healy a budu dobrý. Kopni na ně. Tak co uděláme tentokrát? Hele, můj plán je následující. Ale ty červíci toho vydrží víc než jim zvolí. Jo, to neférový. No. Kam zase letí? Tady jsou healy. Potřebuju se uzdravit. On se si vezme tady tohle a někam zase letí. Tak. Kaskadér. Tak. High ground. A teďka tam letí dva blbouni. Rozlužte se životem. Už mě fakt štvou. A víš co? Můžu tu naváděnku, budeš to brát jako dopočet. Kdo použije naváděnou, kdo použije naváděnou. Takže děláme, víš? Že jsem ji teďka nepoužila, ne, že? Ne, my dělám, to nebylo. Tak. Kdo použije naváděnou, ten prostě ztrácí respekt. Ajajajajaj. Bez naváděný. Ajajajajaj. Tak co, to mě cipne? Bylo to 36, mohly být dva jednou ranou. Nebylo to hezky, já jsem. Dobře, já jsem. Já nechci básničkovat tady. Ne do prohry básní. A já rýmuju ráda, mě to nevadí. Já taky budu. Poslechnu si tu opěvnou báseň pro sebe. Tak. Se na to těšíš, vy? Ano. To bude pět taky. Já si jdu vzít překvapení. Běž, jsem zvědavá, co tam bude. Taky. A co jednou to je? Plasterbomb. Tak to, dělá, to bylo slabo. To dělá co? Plasterbomb. No to se jenom jako rozprskne ve vzduchu a napadá to na vás jak déšť a někoho to trošku počechrá. Já jdu old school, A ty půjdeš, moment, a to trefíš
Trust me, I'm engineer. Okay. Trust me, I'm engineer. Ale on se zajímal tu kvantovou fyziku, vypočítal to. Trošku špatně. No, nikdo jsme nečekal, že by se to mohlo stát s kvantovým inženýrovi. Já jsem tak dobrý. Že to prostě jako půjde on pryč. Skvělej, přímo na tebe. A tady právě vidíte, jak selhala, to byl bug. Selhala fyzika ve hře. Ano, vývojáři tomu nerozumí prostě, jak to má fungovat. Tak, a mně se líbí tamhle ten pán nahoře. Pojď po něm. Ale tady je jeden blíž. Ne, a proč? Ten pán nahoře je hezčí. Ale tenhle je blíž. Pojď, ten tomu se kranát klidně já i skutá, když se netrefí. Že nám nejde o výsledek, nám jde o to přátelství, které jsme rozžálí jiskrou. Já jsem to chtěla podkopat. Tak my ho podkopeme, já budu druhej teda. To je pomalý proces, ale jo, my to oni se na mě spolčili. Ale když ho nedostaneme my, tak litosferický desky určitě. Vyvoláme zemětřesení. Tak. Co s váma? Tak jsem teď za hodně zvědavá, co vymyslíš. No, možností je spoustu. Doporučuji ovečku, co střílí lano. Je no, velmi dobrá. Já si myslím, že je to by byla excelentní dobrá. Volbou je, v tuto chvíli. Ovečka, co střílí lano, byla tam nejlepší, co jsem kdy mohl použít. Just you wait. Co to vymýšlí ten kluk? Letí on na vás banán. Yeah. No. Je. To byl nejbrutálnější banán, jaký jsem kdy viděla. Že? Ano. To byl ba... To také dobrý to bylo. Replay. Tutoriál. Mu to ještě nám to ukáže. To bylo hustý, že nám to ukáže ještě jedno. Ano, takhle jsme byli ale tady ten byl jako hrozně málo zraněný. Já jsem doufal, že naopak on dostane větší byl hrozně málo zraněný. A mám to. To víš, vidíš, jak jsem tě tady šetřil? Pamatuješ si to, až mi budeš říkat, jak je tady celou dobu drtím. Čím se skáče? To zkusil teďka hezky obejít, jsme zabili jednoho červa. Čím se skáče, háčkem? Háčkem. Ano, a když to zmášneš dvakrát, tak můžeš vyzkoušet nahoru a uděláš ten backflip, když dáš směr potom šipkou. Jo, ano. A, krásně. Zvládl jsem to. Tak. Co mám za zbraň? Jo, tak já házím banány a ty jdeš svatý granát, ale víš, že se ti skutálí, když to blbě hodíš. Já tam vypočítám. Dobře, kvantová fyzika, už ano, to tady vidíš. Kvantová fyzika. Ano. Opět v akci, tak uvidíme, jak bude úspěšná nyní. Že je čas kontaktovat vědátora, ať je to přeuší. Co tam se krabilo? To byl ten jeden pixel té mapy, ze které se tam podrazilo. A to bylo stejně jak předtím. Konec, to byl můj poslední. Ne, ještě mám jednoho. Skládáš báseň. Ještě mám jednoho. Já myslím, že už nemáš. Mám jednoho. Nemáš. Jo, mám toho jsem zabil tím banánem. To nebyl, on to byl červený. Nebyl. Ajajaj. Já myslím, že nebyl. Já myslím, že jsme skončili. Ten byl docela zelený. Ajajaj. Teď když se podíváš. To je blbý, my jsme rozsekali hosta. A on se vlastně rozsekal sám, takže... Ano, on se odpravil. Stalo se. To už jsme tady jenom my dva. Já tam fakt nejsem. Nejsem. Kde zelená? Není. Kde zelená? Bohužel. Hraj za mě, pojď. Ty zvládneš. Já tě pomstím. Jo, pomstí mě. Já tě pomstím. Takže hraješ za mě, ty nehraješ. Ne, to nevadí, my hrajeme spolu. Čekej. My hrajeme spolu, jsme se domluvili. Ale, kde je ten pán? A nezapomeň, úhel odrazu rovna se úhlu dopadu. Ježíš, ale on je tam úplně zabarikádovaný. On je všude úplně zabarikádovaný. Tady ten jde do vody klidně, když nejí hodíš nálety. To? Nálety? A co jsou nálety? Tady to jsou nálety. On si je prostě nechal nakonec. Tady ty? Ale taky jste měl tady to červený, kamaráda. Ano. To, když ano. Tak, a teďka tu šipku ukaž na něj, Rejksko. On dostane bídec. Já to nebudu říkat takovouhle dobrou věc, škoda říkání. Já jsem jenom musel... Tak, vnímáme. Promiň, nálety. A dostal ho. Ale já chci, aby umřel. Já taky jsem měl takového kamaráda, že když jste třeba dostali lentilky jako malý děcka, tak vy jste snědli a myslel jste, že on snědl také dělal, že jenom jí. A pak je měl a machroval, že je má, aby vy jste neměli a záviděli jste? Jo. Ne? Jo. Jo. Ne? Ty byli občasní. Ano. Jo. Počas, cože? Ne, už ne. Jakože oni schovávají ty lentilky, co jim dáváš, nebo co? Ježiši Kriste! Já jsem to zmášlou přísahám dvakrát, chci vidět slow motion. Pokud takového kamaráda jsi neměl, co tady neukázal. Pokud takového kamaráda jsi neměl, tak ty jsi byl ten kamarád. Já jsem si neschovával letelky, když je jí dodávám. Jo, došli, já jsem je papkal. Že ty jsi byl ten zlotřilý kamarád, jo. Ano. Jo. Vůbec je na to špatného, když si schováváš jako potom do budoucna, potom no, nějaký zásoby. To je v pořádku, ne? Tady je textura. Tam je, tak ale, to mě totálně nesejme. Ano, to mě. Ale kůž, textura. Dej mu. Bazokou, pojď. A tak a... Ale já to netrefím, padne dolů, první do závodu. A jo, trefím.
No. Nádherná navigace. Krásný, on se neutopil. Proč se neutopil? Ty jsi Ježíš a ne Newton. Ale náš by, se utopil a umřel na more ještě. Ano. Ne ty jeho. A ještě by ho dorazil meteorit. On chodí po vodě, chodí furt všechno. Jako protekci. Mám ty varmíky prostě docela šikovný. Jako co mě, to mě řekni. Já pojím 4x vysvět a vždycky zachrání pixel nějaký, který tam není vidět. Jo? Nechci samozřejmě... Neviditelná textura. Nechci samozřejmě nějak jako produkci tady jako hájit, ale kdybyste měli ještě menší display, tak už to hrajeme korespondenčně. Tam není vidět nic. Ještě vezmu kukátko, víš, tak jako... Tam není vidět jako nic. Jeden pixel. Je pravda, že to je taková největší chyba těch Wormsů, že doteďka prostě neudělali nějakou minimální velikost, která je zachována, protože tam fakt vznikne jeden pixel, z něj se to odrazí. Aha. No nic, tady máš dárek. Ne. Je to od tebe hezký. Ne. Ty seš tak štědrý. On to opravdu udělal. No! No! Vrať se! Moc málo. To byl nejkrásnější dárek, jaký jsem kdy dostala. No je to můj první. Počkej, já jsem příští. To se bude stupňovat. Pojď, no jistě. Tak pojď. Ne. Seš tady hostovat. Já to zvládnu. Jdi pomstit. Jenom prosím tě, už nepoužívej tu kvantovou fyziku. Nebudu to dělat. A jsou tady nějaký pravděpodobnosti, abych to ještě propočítal. Ne, sám to propočítej. Pojď. Nic nepočítej, spontánně. Ne, bazooku. Bazooku, ano, to je stará dobrá bazooka, trošku ti fouká, takže klidně to napal víc. Já právě ten vítr s tím tak tam dej tu naváděnku, ne? Naváděnou nebudu, nejsem jak ty. A máš zase tu ovečku s tím lanem. Ovečka s lanem, dáme bazooku. Old school. Jedem. To je ta stará dobrá generace. Víš, kdyby si trefil díka svýho. Jak se to stalo? Přátelé, je potřeba si říct, v této hře nejsem dobrý. Ale ty jsi tak krásně multifunkční a jde ti spoustu věcí, jsme rádi, že jsme našli něco, co tě nejde. V této hře nejsem dobrý. Jo, já bych se musel jenom trochu zlepšit, abych v tom byl jenom špatný. A já bych ti radil, aby ses prokopal dolů, proč lezeš nahoru? Počkej, tap tap tararap tap tararap tap tararap tap tararap. Ale dobrý den. A já dostanu hroznou vídu. Já si myslím, že taky půjde ochutnat rozkoší vlnu. Je za mě bude morský biolog za chvilku. A je. S bohem. Ale s ním bych nechtěl ztroskotat na opuštěném ostrově. On by tě první začal věřit. Když si to tak jako... Málo zásob, letíš. Když si to tak jako uvědomím... By tě obětoval kanibal. No počkejte, abych... No... On by obětoval i kanibalů. Ano. Stal by se jejich králem. Víš, jak jsem to udělal já poslední, tak ne. Hele, a kde je to lano? To je tohle, že jo? To je lano, ano. Ale můžeš použít ten jetpack, já vám celou dobu ukazuju, že tady existuje jetpack. Ne, jetpack ale je moc skill based. Já se tam... Dobré, já teďka se jenom přitahuješ. Ničeho nelituj. Ještě to můžeš vystřelit celou. Ničeho nelituj, stalo se to, já jsem rád. Já jsem naprosto rád, že to takhle tak udělal. Jo, nevadí. Srdečku zůstane zapamatované jako někdo, kdo to zkusil. Jo? Okay. Ne, tady banana splitter. Hele, já s kamarádama hraju, že vždycky, když je poslední worm, tak ho můžete vyndat jenom nějakou házecí zbraní. Mm-hmm. Takže já potom budu teďka házet granáty, občas to nevíde. Z této věty jsem si vzal informaci. Vždycky, když to s kamarádama hraju, 14x týdně... Mm-hmm. Ano, potom co jim s ním ty lentilky. Ano, co jim s ním ty lentilky, ne, on ukazuje. Jam. Papej granáty. Nepochválíme. Ne, já... to byl příšek. Máš jeden život, ale je to na tobě. Ale... No stress, fuk, ale je to na tobě. Jo, já to zvládnu. Ty to zachráníš teďka. Já to zachráním. Nějakým jeden zázrakem odpálíš oba dva červíky. Já to zvládnu. Tak naber někdy nějaký životy, ne? Máme jeden, nebudu nabírat životy. Já nebudu nabírat životy. Jezuš ukázal radu. Myslíte, že tam je pixel nebo ne? Není. Určitě. Myslím si, že tady je pixel. Tady je, ano. Jo, tam je. Víme o tom. Tak. Potřebujeme toto. Jak nastavím délku toho? Tímto. A tady nahoře vidíš. Ale já bych tam hodil něco silnějšího, ať ho to vyndá. On ví, co dělá. Dobře. Expert in working. Ano. We gotta find somewhere to camp for the night. Tam by... A víš, jak jsme říkali, že tam je ten tam jeden pixel. Tak sakra. Gratuluju, trefil si ten jeden pixel. Nech ten ovladač. Nechovej, to on za to nemůže. Ne, já jsem moc stresoval. Já tady byl, bude teďka najít, jo. Hele, tak co hodím tam ten granát?
Už nás dodělej. Už trpíme moc dlouho. Ne, tohle to nepůjde. Počkáme si na tu hru dalšího, ale jenom to jako zkusím. Zkus to. Hele, teď to zkusí a ono to vyjde, sleduj. Je to úplně jasný. Kdybych házel já, tak tady bude pixel nahoře. Ano. Já si myslím, že minule přitrefil ptáčka, který prolítal zrovna, on to odhodil. Vůdínku, ano. Na Steven Klaus. To bylo tak načasové, na ti vrátím celý ovladač. Já to složím. Který máš celý ovladač. Ale já ti dám ještě jednu šanci se vyplatit. Ne, já už to rád. Sudden death. Cože? Jak? Ti, co jsou dolů, zemřou. Ale co? No. Ale teďka tady začíná země přesně. Dej teleport nahoru. No ale on pak bude hrát. To nevadí, dej teleport nahoru. Dej teleport nahoru. Pojď. Já tam vyletím jetpackem. Xkem ho použiješ a potom jenom lítej, jo, nemačkej nic jinýho. Nemačkej X rozhodně. Jenom vyletí na... Počkej. No a teďka jak lítám? Nahoru. Nahoru? Jo. A jenom to jako dápuje, ať si to nevyplácáš. Jde na větši nahoru. Dobrý, ona jde na útok. Dobře, že jsem za ním a... Jo, ale ti to nevyplácáš? Ať si to... Dobrý. Ale ty jsi měla jeden život. Pojďme to... Ty jsi měla ten jeden život. To byla nejhorší hra ne, Tohle byla nejlepší hra. Pojď. Zůstane v nás všem srdéčku a my budeme vědět. Jsem si chtěla vybrat ještě místo na úmrtí. Jo, tam to bylo hnusný, tam to bylo krásné. Tak já jsem si tady... Tam se nepamátník lépe víme. Jak mi to ještě ukážu. Pojď, jak se to stalo? Jak pak se to stalo? Takže já jsem tady zašmejdek, že jsem se snažil to vyhrát, ale vy jste se ve zkušenosti zabili oba dva sami. Takže na mě špatný jste a světlo a ani nemám ten pocit z výhry. Poradil, jak jsi nám výborně poradil, ano. Tak to tak nakonec dopadlo. A to nebyla moc hezká báseň. Takže ty mu dlužíš a já ti složím ódu. Já ty jsi byla první. No jo, no. Tak ale já si na tu ódu počkám. No tak dobře, no. Počkej, jako ódu? Nebo to byla nějaká krát. Vymyslel, že? Takový blbost. No počkat, co jsem, ne, já čekám na svou ódu. Já dobře. Čekám na svou ódu. Chceš jít teď? Neukončujeme, ne? A budeš vymýšlet text, nebo já dělám hudební pozadí? A kdo dělá hudební, víš co, já můžu udělat jako repovací bubny. Aha. A ty budeš do toho repovat. Já mám takový skill, že umím repovat na nos, dělat bicí. Do toho. Aha, tak mi dej nějaký já lík. Začnu jako, samozřejmě, oh Joe, let's go, to jsem začínal. Oh Joe, let's go. Jo, Šimon. Občas je fakt mimoň. Ale pořád je dobrý. Tak ho bodej. Mortal Kombatu. Je. Šlapni mu na patu. To není odhad. Půjde jí pospátku. To jsme zvládli, pojď. Výborná práce. Já myslím, že to bude nějaká opěvná óda toho, jak jsem vyhrál vorci. Ano, poprosím v postprodukci ale děkuji. Basy, tohle byla moje první opěvná óda, co jsem dostal. Doufám, že poslední. Velmi poprosím trošku zvýšit basy v postprodukci akorát, jo? Jdeme dál. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!